Na Opavské ulici v Krnově v úterý 20. prosince 2011 před 16. hodinou ležel na chodníku místní štamgasta. Ten měl na obličeji krvácející rány po nezdařilé chůzi. Naštěstí se mezi kolem jdoucími našel schopný zachránce, který na místo přivolal městskou policii. Ta muže zkontrolovala, poskytla mu předlékařskou pomoc a zavolala záchrannou službu, která ho na místě v sanitní voze ošetřila. Podle barmánky přilehlého podniku, odkud se muž vydal směrem domů, byly jeho alkoholické stavy na denním pořádku. Tentokrát se mu ale nepovedlo bez úrazu dojít domů. Přišel napitej, on tady nesmí pít, takže se ho vyhodil a bohužel už nedošel asi domů, no, takže někdo zavolal policii a ta si ho teda odveze, nebo zavolá záchranku. On má záchvaty, on má nějaké léky a tím, že je nebere, dá si pivo, tak potom sebou takhle odpadne někde. No. Okolo 16:30 večerní místo již bylo zcela přístupné a chodcům nebránili žádné záchranné vozy. Za televizi STA Radek Vráblí, Krnov.